На, чепитай. Ой, чепитай, Майи. Хочешь отцепить? Там сишла. Хочешь отцепить? Патрик, чепитай. Хочешь отцепить, Онем? Рыхле. Чепитай. Rychle připijte, rychle připijte. Počkej, naleju. Než mi to skončí. Dělejte všechno nejlepší, že má tady vše. Na rozdělení. Tady ještě, ale. Tak rychle, rychle. Rychle, rychle. Mare, Káru, potem. Na. Či jak se jmenuješ? Ať ti nevzameš počka Káru. Marek. Tak to si dneska Marek pár. Erino! Onem! Onem si připijte! Mokré tam! Já ti máš karistě! Dělej! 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 Počkej, čekajte! No, Patričku, tak... Já bych byla na rok! Tak všechno nejlepší, Patričku, jo? Počkej, no, tak jde, pojďte! Hej, dělej, dělej! Dělej, Káču, mám dětky! Tak už mi to skončí! Ale budeme na počkej! Všechno nejlepší, ne? Počkej! Tak onem rychle, všechno je lepší. Všechno je lepší. Patričkovi. Všechno je lepší, až tady. Počkej, náhodou, všechno je lepší. Počkej, ale teta ještě nemá. Mucha má. Na zdraví! Na zdraví! No, vypijte to. Na zdraví! Všechno nejlepší Patričkovi. Bomba, zatleskat. Bo náš to hlásí. Zatleskat. Zatleskat. Zatleskat.